jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Dneska tady budeme zase utíkat od našeho dědy. Dneska máme jinýho dědu, jo, je to divný, ale máme jich asi očividně hodně. A já dám rovnou play, protože děda nám tady chrápe a ne že ne, má děsivý zuby. A mě má chlupy z nosu vidět. To nevím, to já se jdu na to podívat. Štěstí ho neprobudíme, takže jo. A z uší, tak to je dost nechutný, hodně kentusácký. Celý jeho rodiny si tady všimni. Ty zuby. A on má ale otevřený oči. A má přehazovačku. Je. To je jeho rodina. Počkej, no a kde jsme my? My jsme... Grandchild, tady to vidíš, že my jsme ty nejméně oblíbený. A už já dokonce i pojel kafem. Jasný. Nevím, protože, takže evidentně tohoto je jeho rodina. Ale tím pádem asi jeden tady z těch, co jsou dole, tak je jeden z... Nebo že budeme adoptovaný. Oh, to bylo kvůli, na který jsou dokonce zuby. Žifuj, zubní náhrada. A co jsou švestky? Prunes, já nevím, co jsou prunes totiž. Nemám páru, ale první místo za nejtěžší... Co? Okay. Jo, jsou to švestky. Ty bohu, on se probudil, počkej. Jako fakt? Jo, on mě začal nahánět. Se otoč. Ježiš, a jo? On je rychlej. Počkat, on je rychlej. Počkej, když mě chytí, tak co udělá? Spomal. No ne to, nevlez na to mokrý, že jo? Ale nevím. Ne, dobrý, zmizel. Zastavil se. Ne, dobrý. On usnul. No. Počkej, co když tam vlezeš znova? Nic. Dobrý, tak jo, dobrý. Není tady něco pod schodama? Není škoda. Divný, to bylo divný. Čišbara tohle. Co? Jdeš dolů. Já tady nejdu dolů, proč mám jít dolů? Ty obrazy. Jo, tady máš lepší. Ty na to můžeš i kliknout. Tady máš lepší, já na to klikat teda nebudu, ještě bych co z toho vylez. To by bylo asi fakt divný. To je za obrazy, bože můj. Počkej, my jsme ho nechali tady dole a on je vidět tamhle, počkej. A jako kde teďka jsme? Tady jsou nějaký zelený. Jak zelený kapusty malý. No, tak jsi takový ten děda, že ti nutí jíst prostě malinkatou kapustičku. Já nevím, teda u nás se nikdy kapusty nejedli, tady brokolice. Ceruško, budeš jíst zdravě, budeš pít kapustu a brokolici. No, nebudu kecat, nebo spíše u nás to tak bylo. U nás teda moje babička s dědou moc jako nejedí zdravě, co si budeme, to je nejvíc tuční, co můžete najít a všechno máslo, sádlo, cokoliv, hlavně to sádlo, takže to zrovna není jako zelenina. Takže nevím, jestli to máte tak podobně, ale u nás jako jsou většinou nezdraví jídla. Takže tak, jediné, co tam je asi zdravýho, tak jsou buchty. Buchty jsou zdraví? No jasný, to je dobrý. A jak? To je dobrý. Jako to, že to je dobrý, to neznamená, že to je zdravý. Je to zdravý, je to dobrý, mám to ráda. Takže tak, já nemůžu chodit prostě rovně, takže teďka to jdu napravit a teďka se nám to tady vymění, takže chvilku tady počkám. Ano, přesně, tady s Vicky počkáme. Teďka to přejdem. A kam se dostaneme teďka? Počkej, tady budou padat jako zelenina, tady bude padat? Jo, ale musí se tomu vyhnout, ale zároveň i skákat, super, no. Kdo chtěl čekat, že máte skočit až na tom žlutým a ne před tím žlutým? Já jsem myslela, že to žlutý nás zabije a ne, že tam je díra. Já jsem skočil úplně stejně. Člověka nenapadne. Ale dobrý, zatím mě nic ne... Oho, to je celkem dlouhý. No, tak dobrý. Jako... Na jednu stranu tohle je úplně jiná, zase nová varianta, celkem zajímavá varianta, jako speedrunu. To je pravda, a ne, že ne, to asi má být květák. Ten květák vypadal fakt hrůzně. Já jsem si spíš říkal, jestli to není hádou plesnivá brokolice. Myslím si, že by nezbělela, pokud by si ji nedal do bělidla. Dobře. A tady máme zubní náhradu. Ne, že ne, nezažila jsem u svý babičky nebo dědy, že by měli zubní náhradu. Počkej, bude tamhle dole? Co tam dělá? On se probudil. Když jsem umřela. Co? Musíme být potichu, my ho asi nesmíme probudit. Jo, takhle, odpolední šlofík. Odpolední šlofík, který netrvá hodinku, ale tak dvě. Jako u Maky a u Holek naši. Ne, to není pravda. To je ta hodinka, dvě hodinky to už je moc. A my ho tady nesmíme probudit, proto tady chodíme... A on tam má nějakou tekutinu, ne nějakou růžovou. Jo, a to je prádlo. Z prádla, tady je tohle šňůra. A tam je na tom pověšení prádlo, všimni si. No jasně, ale co je ta tekutina, to fakt nevím. Já nevím, třeba aby váš.
a tady máme jako továrnu, co? Továrna, jo, ta voda dole, ta voda hustá. Jo, počkej, ono to takhle jako trvá, než ono to, jasný, kde je jaká voda, počkej, ziplajna hustý, tyjo, no tak tady bych klidně fialová, byla. Fialová, víš? Jo, pod náma, vidím. Jakože je taková jako realistická v tom, jakože tak jako 3D a takhle, jo, no. Že se hejbe. No. Jo, hustý, chápeme, než ne, tyjo, kdyby tohleto někdo měl jako v baráku, tak mě by si to líbilo, že to nějaká, je se ne, reset. Je, tady budeme chodit hodně dlouho kvůli tomu, že tady opět dáváme naše... Prkna. Jo, hej, dobře, Iris, počkej, kámo, ty jsi to vymyslela, to by mě nenapadlo, dávat jenom jedno prkno. Jo, to je pravda, no, to mi nějakéčko nenapadlo. Teďka si teda připravím, že jsem hodně jako blbá, že mě to nenapadlo, ale cool Iris, mě by fakt napadlo, chodím vždycky pro to další nový, jako. Dostane se. Kluk, který překáží furt neustále jeden. Já, tady hlavně nesmíš spadnout, pak když už jsi dál, se skáčeme někam jako do vejšky a zase do nějaký ventilačky, nebo do ničeho, taky jinak jsem si nevšimla, Iris má nový oblečení. Prostě jinak, taky jo. To... No. No, kdybyste pochopili, jo, tohle Iris, prosím, akorát jí někdo vzal předtím účet, takže musí mít jméno, to, co tam bylo. No. Jo, Tejden Prej, no. Že jí ho jako někdo vymazal, jako by jenom to jméno jako přejmenoval, takže Tejden, my máme Iris v podstatě. Ne, pro tentokrát je to deleted user, jo? Jo, přesně tak. Co to počkej. Tady je, sakra, co? Počkej, my jsme měli mít nějaký kukísek. Ne, ty ho musíš vzít. Jo, teď máš speedrun. Jo, what the fuck, ty se zvětšíš? Jo, ty se jako sežereš. Jsem trošku nedomyslela, prostě se, já taky hned na začátku, já jsem to nepřeskočila. Počkej, já jsem se zvětšil, ano, a jedu. Cool, tak tohle taky nový v podstatě, jakože něco neobyčejného, že jste si, vlastně jste se zvětšili pomocí kukísku a vlastně i speed, což ne, že ne, dává to větší smysl, než když teda přejdete přes nějakou věc. Ježišmarja, já jsem věčku jaký táta. A jo. Jo. No tak tohle bylo dobrý. Co to kurňa? Tohle Rulo. Bylo dobrý. K čemu tady jsou ty kraby? Kraby. Ne! Ne, já to taky nezvládla. Kousek, zasekla jsem se tam. Kdybych asi jako se natáhla těma rukama, tak bych se tam dostala. Hele, tady Room of the Golden Prune. Já jsem se koukal, Prune je prej švestka. Švestka, a není švestka plum? No jo, ale já jsem se dal do překladače. A prej to je i švestka. Ty vogo, máš, že mě schodíš? Já? Ne, ta holka. Teda když jo, tady asi já? Nejseš, tak je asi sní, že ty mě asi neschodíš, ne? Já jsem si právě říkal. Václave, kam zase čumíš? Na Iris teďko a na ten její obleček. Ok. Tak jdem na to, nevím, co se tu teďko bude dít, ale mám takový den, už teď bude asi boss, protože... Boss fight, protože no. Taková velká místnost to je a máme tady vzít vlastně zlatý nevím co. Zlatou švestku, ježišmarja! Ježišmarja, on má nějaký, co má, co to má za stroj, vypadá jak pavouk. Nevím, ale je to hnusnější pavouk než z Groundedu. No, takový hodně mechanický pavouk, bych řekla. Jo. A co je takový nepraktický, jak musíte jakoby otáčet furt tu kameru. Jako, mám to. Mám se jako pravým tlačítkem. Ale já ještě ne teda, já spodím něco chvíli. Ježiš, on i teďka skočil. To je mezi pavoukem a štírem, protože to mělo takový divný zrek. Je ocásek to měl. Divný ocásek to měl. A skáčeme tebe do vítězství a do své volní. Ale děda tady je. Na křesle. Jo, furt tady spí. Oh, utíkej vedo. Počkej, proč nejsem rychlá? Já jsem pomalej jak hovado. Teďka budu rychlá? Ne, dobře. Tak budeme muset utíkat před dědou a takhle velmi pomalu. Myslím si, že by nás už dávno dostihl. Ježiš, to je divný. Vidíš, ty chlupy z toho nosu. Je zajímavé, že tam jsou přesně tři. Teda a ty je jeho hustý... zuby. No to je pravda, teďka už zase chrápe. Ne, že ne, asi ho to by sílelo ten kopec, ne, že ne, třeba můj děda by to asi jako nevyšel, takovýhle kopec, ale dobrý. A teďka jako si jdem zaplavat pro vítězství, no, tvojde, co to je za vodu, to je nějaká toxická no, voda, ne? To je to, co podle mě jsou výplašky z toho, z těch švestek. Tam,
No, se tam vyrábí. To je jako toxická voda. Čem tady, když prostě plavete níž, tyhle, tak nic nevidíte vlastně. To je hnus. Už jsem na konci. Já nevím, jak mám dát kameru, abych se nepotopila. No, to je asi ve finále jedno. No, ale mě to vadí, že nevidím, že jo? Dobrý, už teda tady jsme nějaká typu kamenná hora. Kamenná hora, kterou musíme pokořit. Já teďka jsem ale chcípla. A dostaneme se jako do cíle. Takový jako cíl, který máte jako zasloužený kvůli tomu, že se tam jako musíte dostat. A není to tak jednoduchý, že většinou, že jdete rovně a čo, jste vítězili a tady musíte jít hezky za vítězstvím nahoru. A máte tady svoji postu. Máme server top timey a Iris je druhá. Cool. Proč tam už já nejsem? Byl jsi nějaký pomalejší. Dobrý, no, já tam ještě jsem. Já vím, že mi někdo napsal jednou do komentářů, to jsem četla, že by se mohli zkusit dát nějaký jako obíčka a úplně jako nejrychlejší sekundy. Prostě dát, jakože bychom to dali jako speedrun v podstatě. Něco takového, ale já si myslím, že takhle je to dostačující. Umístili jsme se teda bez Vendy. Umístili jsme se, někdo tady má top hard 673 sekund, což taky jako není málo ani moc, taky asi optimál. Ale zajímalo by mě, co bylo na tom hard, ale to zkoušet nebudu. Já doufám, že se vám to líbilo, viděli jsme dalšího našeho dědu a jeho chlupy z nosu. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.